barvy modro, červeno, bílé. Hosté nastupují do dnešního utkání v dresech. Vážení sportovní přátelé, dovolte mi, abych vás seznámil s jednou sportovní událostí, která se stala před 40 lety. Poté se jim i přes veškerou snahu nepodařilo tuto soutěž udržet a nás... A Šíma! Natoň ho! Tady Janu, hezký a příjemný večer a jistě si budou mít o čem povídat. Děkuji vám. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sačte. Jalovec vychází každé úterý.